Vítám vás na naší pravidelné pondělní meditaci. Nádech, výdech. Každé pondělí před usnutím můžete sedět, ležet a nebo být na procházce. A v každém případě pojďme začít tím, že se krásně uzemníme. To znamená, že s výdechem se vydechuju hluboko do matky země. Dolů skrz svoje nohy nebo sedací kosti představuju si, jak moje první čakra se na výdechu krásně propojuje, jako by otočla. Kouzelná, neviditelná, stříbrná nebo zlatá šňůrka. Nebo jako by tam proudil vodopád nebo zahřilo světlo dolů do matky země na výdechu společně. Výborně. S každým dalším výdechem odevzdávám po tomto energetickém propojení, které tady vždycky je, jenom teď si ho zvědomujeme, odevzdávám všechno, co už mi nenáleží. Energie, která mi neslouží, vracím ji zpátky matce zemi. Odevzdávám, co mi nepatří a neslouží. A zároveň se s každým nádechem nadechuju výše a výše nad sebe a propojuju se s božskou energií nad sebou. Vnímám ji jako proud čirého, hřejivého, očistného světla. A s každým dalším nádechem si ten proud rozšířím. A s výdechem jsem propojená s matkou zemí. Vnímám obě tyto energie, jak se ve mně mísí a propojují. S každým nádechem a výdechem rozšiřuju proud těchto energií. Můžu si to představit jako silnější proud světla. Rozšiřuju ho ze všech stran, zintenzivňuju. Nebo proud vody. Výborně. Vědomně přijímám a zesiluju energii, která mnou plynule prochází s každým nádechem a výdechem. Výborně. Čím silnější proud vědomně přijímám ze zhora, tím silnější proud mám od první čakry dolů. Přijímám a odpouštím. Vnímám. Dobíjím každou buňku svého těla. A čistím a vypouštím, posílám dál. Co už mi neslouží, co nepotřebuju. Prodýchám tak průběh dnešního dne. Všechno napětí. Nemusím hodnotit, jestli pozitivní nebo negativní. Nepotřebuju přemýšlet. Jenom ho energeticky uvolním. Nepotřebuju žádné nánosy.
propouštím všechny předsudky nebo rozumové vyústění plány, jak by se mohlo co, kdy, kde projevit, dopadnout, plány A, B, C, všechno pouštím. A čím víc toho propustím, tím víc se otevírám možnostem, které by můj mozek nikdy nenapadly. Otvírám se každodennímu zázraku, že se věci sami dějí. Důvěřuju, že ke mně chodí přesně to, co potřebuju. Nemusím to rozumově nijak odůvodňovat. Vnímám energetický zákon, kdy příčina v sobě už obsahuje důsledek problému, přináší i řešení. A není potřeba nic vymýšlet, teoretizovat, taktizovat. Stačí si jenom nacítit, jak to chci já. A to, jak tam dojdu, už se nechám překvapit. Pojďme se ještě jemně podívat do naší hlavy. Ať máme každý jinou, tak nacítíme si, jak to v ní vypadá, možná dost podobně, energeticky, nerozumově, si pročistíme mozek. Přijímám větší, silnější proud božského světla do svého mozku, do své hlavy. Odevzdávám všechny myšlenky, které mi neslouží. Rozhlídnu se pocitově, kdo v mojí hlavě právě je. A pokud jsou tam i jiní lidé, než jenom já, tak otevřu dveře ze zadu svojí hlavy. A s láskou je poprosím, aby odešli. Vyprázdním tak pomocí božského světla, které s každým nádechem sílí a sílí svůj mysl. Děkuji, nashledanou, děkuji. Prosvítím a vyčistím prostor svojí mysli. Nezabývám se šmodrchanci myšlenek ani cyklickými myšlenkovými toky. Nechám je přímo teď a tady prosvítit, prozářit, rozpadnout, rozfoukat. Můžu je spálit svým vlastním božským světlem. Vyčistím každý koutek. Dovolím sama sobě, sám sobě pročistit svoji hlavu. V ideálním případě každý večer. Aby ráno skutečně mohlo být moudřejší večera. Můžu hlavu propláchnout zázračným, stříbrtným, stříbřitým, perlivým, jiskřivým proudem, vodopádem. Pokud mám nějaké utkvělé myšlenky, tak je můžu i spálit. Zintenzivnit božské světlo, až vypálí jemným, hřejivým, bezpečným mužským ohněm, co se mi v hlavě mohlo usadit nánosy, které se mi nahromadily a které mě můžou brzdit
Všechno to uvolním, prodýchávám, nádech, výdech. Ještě se rozhlídnu, jestli je všechno tak, aby mi to bylo příjemně. Jestli je tu dost světla, jestli je tu čisto, můžu ještě propláchnout, nebo jestli potřebuju přidat svoji kouzelnou zahradu, magickou, co by se sem hodilo. Na dnešní noc a pak klidně znovu a znovu, každý večer, si udělám ve své mysli tu nejkrásnější, nejrozářenější, nejláskyplnější pohodu. Ať už je to úplné světlem zalité prázdno, nebo si to můžu vyzdobit, zalesnit, zatravnit, přizvu ptáčky. Slyším vodopád. Cítím, jak se láska, světlo, štěstí, lehkost, svoboda z mé mysli rozšiřuje do celého mého těla. A jestli ještě zbylo něco, co je třeba upustit směrem dolů, tak tenhle nádherný, hrejivý pocit lásky sama k sobě, ke světu, k energii, k této fyzické zkušenosti, k tomuto vtělení, které jsem si sama sám vybrala. Dovoluju celému tělu, buňku po buňce, aby se nechalo zalít, prosvítit, prozářit, rozzářit, dobít, zaplavit. Tohle lásky plnou energií. Možná cítíte teď, jak vaším tělem jemně proudí vaše vlastní energie. Může vám ji jemně pohupovat ze strany na stranu, nebo dopředu, dozadu, nebo cítíte spirálovitý pohyb. Dovolte si vnitřně, možná i zvenku, jemně se povívat. Vlastní energii. Dovolte si úplně se uvolnit. Cítíte, jak vám ta energie jemně masíruje páteř od zhora až dolů. Jak se vám obratel po obraty srovnávají. Jak se vytváří jemný vlnitý, proudivý prostor mezi všemi kostmi, vazy, klouby, svaly. Jak se vaše pokožka rozvolňuje a čistí všechny samovolné čistící mechanismy jsou v plném proudu. Přijímám samo léčivé
samočistící proudy, které moje tělo dokonale ovládá. S čistou, uvolněnou, prozářenou myslí přichází i uvolněné, zářící, sebeobnovující energie těla. Odchází ze všech stran, do všech stran, ze všech pórů. Cokoliv emocionálního se ve mně mohlo usadit, se teď rozpouští, jako bych ležela na hladině svého zázračného léčivého jezera uprostřed své zázračné, dokonalé, tajné zahrady. A v jiskřivé, zurčící vodě se ze mě odpouští, rozpouští všechny nánosy zevnitř i zvenku. A s tím rozvolněním cítím, jak se uvolňuje a otevírá můj krk. Uvolňuje se moje čelist. Otevírá se můj hrudní koš, uvolňují se moje ramena. Cítím, jak energie volně proudí podél mých paží až do konečky prstů, kde jemně zabublá. Stejně tak prochází podél celé páteře, dolů do kyčlí a podél nohou. Až do paty, do chodidla. A skrz konečky prstů u nohou odchází ze mě všechno, co už nepotřebuju. Otevírá se moje srdce. Vnímám jeho tlukot. Vnímám jeho hřejivou energii. Cítím, jak se energeticky rozšiřuje. Klidně až za hranice mého fyzického těla. Protože energie srdce otevřeného a lásky plného je nekonečná. Stejně tak jako moje duše. V tomto měsíci se zintenzivňují energie, které nám napomůžou a napomáhají už několik týdnů rozpustit staré programy, opustit staré mechanismy, odpustit staré křivdy, napravit nedůvěru, dovolit energii, aby proudila tam, kde třeba delší dobu neproudí. Pojďme těmto úžasným květnovým očistným podpůrným energiím naproti. Dovolte starým bolestem, aby odešly. Odpusťte sami sobě i ostatním. Dovolte sami sobě i ostatním dělat věci jinak.
Dovolte si změnu přístupu sami k sobě. I těm, které máte rádi. Je ideální doba rozpustit staré bolesti. Buď je úplně vypustit. A pokud druhá strana by měla tendence opakovat staré křivdy nebo trvat na nich, vypustit to všechno úplně. Ale je velká šance, že tyto energie fungují pro všechny na této planetě, že všichni budeme mít nebo máme tento měsíc sklony podívat se na věc jinak. Začít znovu. Odpustit a dovolit zázraku. Odpuštění a nových začátků. Přehodnotit svoje postoje. S novou lásky plnou důvěrou se hojí staré rány. Zapomenu na důsledky, předsudky, programy, které jsem vyvodila. Dovoluju odpuštění, zahojení, léčení. Přijímám nové energie, nové vyústění situací, které se mohly zdát bezvýchodné. Čistím svoji mysl i svoje tělo. Jsem plně v přítomnosti napojená na svoje srdce. Přijímám silnější a silnější proud božské energie ze shora. Jsem napojená na tep Matky Země a čistím se díky její úžasné energii ze spoda. A dovoluju, aby se zastaralé situace, zastaralé chyby, zastaralá schémata vyřešily sami. Neulpívám, nepřemýšlím, neopakuju. Vykračuju dál. A dovoluju božské svoji vlastní léčivé energii, aby mi ukázala, kam jdu, jak nově se ve svém životě rozhlídnout. Nechte si tuhle léčivou energii po celou noc. Dovolte ji, aby sílila a sílila, aby vás čistila a hřála zevnitř i zvenku. Nechte svoji mysl, ať odpočívá. Dovolte tu nádhernou čirou prázdnotu, aby vydržela co nejdéle až do rána. Uvidíte, že vám přijdou nová řešení, nové, neobvyklé, neočekávané rozuzlení, nápady, inspirace. Přeju vám krásnou dobrou noc. Děkuju, že jste se přišli napojit sami na sebe a na svoji léčivou energii. A těším se zase za týden v pondělí večer v 9:30 středoevropského času. Pokud možno, už nevstávejte. Dobrou noc.